tamo. Divadlo ve Zlíně. Tam se právě teď díváme, kde probíhá koncert na podporu pana Jiřího Drahoše. Pravda, toto uspořádání nevypadá příliš koncertně, ale třeba je to nějaký avantgardní hudební kousek, u kterého se sedí, ale my každopádně předáváme teď slovo do Zlína. Pane profesore, klidně se pojďte podívat, ať vidíte, co vaše paní ve Zlíně provádí. Dobrý večer, zdravím ze Zlínského městského divadla Pražskou Lucernu. Doufám, že přenos funguje a slyšíte nás tam. Paní Drahošová tu nic neprovádí, jenom teď popisovala detaily ze soukromého života s panem Drahošem. Dobrý, smějí se i v Lucerně, dobré. Rád bych řekl na úvod větu, kterou jsem zdravil z náměstí Míru Zlínského, Václavské náměstí v Praze 17. listopadu 2016 při Festivalu Svobody, a to větou: nejste v tom sami a nikdy jste nebyli. To... Je těžké dívat se tam a vidět se tam. To nikdy bych rád doložil, protože možná není náhodou, že tomu je 110 let, co jsme právě z tohoto kraje Zlínského vyslali do vídeňského parlamentu jednoho poslance, a ten poslanec se jmenoval Tomáš Garrigue Masaryk. A já bych hrozně... To bylo první tam teď. Já bych hrozně rád teď na něj vzpomenul a poprosil bych Jitku Šuranskou, Jirku Pavlicu, paní Rotrovou, všechny ostatní, aby přišli sem dopředu, že bychom si zapěli píseň, kterou bychom pozdravili Lucernu v Praze a vás tady také v městském divadle. Ano, ano, když tak, to prosím, ano. Dobře, tak já jsme po spolu, dobře. Ano, zmiňoval jsem, ach, synku, synku, jestli dospíváme až do třetí sloky, na tu si dejte obzvlášť pozor, tam se do toho opřete, protože tam se zpívá o tom kolečku, když se ti zlámalo, dej ho spravit, nauč se, synečku, hospodařit, tak ať je to slyšet až... to bude, ať Pražáci laďá. Až na Hradě. Ale já se stopnu mezi vás takhle, jo, abyste byli slyšet, abychom byli všichni slyšet. Ach, synku, synku, do malý jsi. Ach, synku, synku, do malý jsi. Tatíček se ptá, orali jsi, tatíček se ptá, orali jsi. Oral jsem, oral, ale má. Protest song. Když se ti zlámalo, dej ho spravit. Když se ti zlámalo, dej ho spravit. Nauč se, synečku, hospodářit. Nauč se, synečku, hospodáři.
pro ty zdravice, jo? Zdravice. To znělo fantasticky. Prepájáme do Lucerny. Ano, je to vše, zdravíme do Zlína. Prosím, děkujeme. Jenom, není to konec přenosu, my poprosíme, zda by mohl pozdravit nás pan Jiří Drahoš a pak ještě máme spoustu překvapení, ale nebojte, nebude to na dlouho. Dobře, poprosím pana profesora, aby se ujal mikrofonu, klidně zde naprostřed a nějaký vzkaz do Zlína. Srdečně zdravím všechny zlíňáky. Byl jsem ve Zlíně mnohokrát, měl jsem tam i debaty, bylo to vždycky krásné, zajímavé a já jsem dojat, že je tam takováhle sestava a mohu vás ujistit, pokud nefungoval zvuk úplně dokonale, že i Pražáci a další v Lucerně zpívali skvěle. Takže děkuji a moc zdravím do Zlína a zdravím manželku a moc jí děkuju. Já jsem jí tady nemohl poděkovat, protože tady nebyla a tak jsem čekal na ten přímý přenos. Tak ahoj, ahoj. A děkuju moc. Tak. Paní, paní Drahošová, to je přesně ten moment, kdy si teď můžete aspoň na chviličku promluvit se svým mužem. Ahoj. Ano, a jenom paní Drahošová, můžu vás poprosit, mluvte tam, protože... Ale on vás uslyší. Ahoj. Já tě vidím a moc tě zdravím a miluju tě. Já tebe taky a děkuju. A teď zcela prozaicky se zeptám, máš co jíst? Pokud vím, tak tvoje oblíbené mysli tam je a jogurtu máš plnou lednici. Mluvím o ráno, to je manželova oblíbená snídaně. Takže snídaně mám zajištěnu, ano. A zítra už budu s tebou. Jinak, pane Drahoši, protože já jsem si uvědomil, že pravděpodobně nemáte záběr do sálu, tak jenom než předáme slovo dalším, aby vás pozdravili, tak vězte, že kapacita Zlínského divadla velkého sálu je 685 lidí a jak se tak dívám, tak je tady asi 696 lidí, diváků. Ještě jednou moc zdravím a vážím si toho, děkuju. Zdravím všechny do Zlína. Protože tady máme takové krásné hosty, tak neodolám, aby Lucernu pozdravili taky odtud ze Zlína. Takže pan Jiří Grigár, zdraví. Dobrý den, pane profesore, nebo už dobrý večer. Chtěl bych se zeptat, kdy jste naposledy spal? Protože... noci. Tak to je úžasné, protože my hvězdáři to někdy máme popletené a potom člověk není úplně v kondici. Takže já předám slovo zase dalšímu a to dám tady Jurovi. Tak, já taktéž zdravím a věřím, že naši Pražané vám i nám rozumějí. Hezký večer. Já mám svůj mikrofon, já taky zdravím všechny, celou Lucernu, pana profesora Drahoše a budeme držet palce, zbývá nám pár dnů a budeme se těšit na nového prezidenta. Lucernu postavil prozíravý mlynářský rod Havlů z Prahy, který této zemi dal po Tomáši Garrigue Masarykovi druhého prezidenta, kterého jsme si mohli vážit. Doufám, že v té Lucerně je namleto a rozsvíceno na to, aby jsme měli zase prezidenta, kterého si my jako občané můžeme vážit.
A já mám už, pane profesore, jenom jedno jediné přání za celé městské divadlo. Prosím, vyhrajte, abychom tady ve Zlíně nemuseli dělat třetí díl kabaretu Ovčáček Miláček. Čau lidi, tak co už je líp, ne? Nebojte se, já tady nebudu nějak dlouze blábolit, protože my opravdu bojujeme proti demokracii, byrokracii, ale já jsem tady přinesl tu demisi vlády. Demisi vlády, protože v tomto státě je prý možné si objednat trestní stíhání a to je skandál, naprostý. Tu demisi já jsem chtěl předat panu prezidentovi ve středu, ale on teď nemá čas, chystá se na ty vyhrotěné debaty s Rejem Korantingem a teď za chvilku. Teď za chvilku bude mít vyhrotěnou debatu na Barandově. A takže to přijme ve středu, ale ve středu já nemůžu, protože já musím na policii kvůli nějakému vyšetřování, protože ti kokoti v parlamentě mě vydali. A tak, pane Drahoši, já to dám vám, tu demisi. Ale teďka bych ještě rád celému národu přečetl, co by měl pan prezident Zeman udělat, aby měl i nadále moji podporu. Že se zbaví Ovčáčka. Nebo já na něho kleknu. Že řekne, že patříme na západ. Tam já mám své pekárny a celý biznis. Že přestane pít a jíst. Že se omluví za... To je strašně dlouhé, to já přeskočím. Že konečně přestane lhát, protože Gott to vidí. Já myslím Karel Gott. Že vysvětlí, kdo mu financuje tu jeho nekampaň. Protože já mám rád všechno čisté a transparentní. Že nebude mluvit sprostě. Jako ta piča zrzená, zrzavá. A že sem pustí ty migranty ze Slovenska, z Ukrajiny, protože ve Vodňane už nikdo jiný u mě nechce pracovat. No a pokud toto pan prezident splní, tak bude mít nadále moji podporu. Ale ono je to vlastně úplně jedno, protože Zeman vyhraje, a celá ta kulturní fronta půjde, ona i ta demise je úplně na nic, to je taky úplně zbytečné, protože Zeman vyhraje a odstoupí ze zdravotních důvodů a podle ústavy, kdo přebírá prezidentovi pravomoce? No nic, já musím na firmu. A myslete na to, jak s ním, jak vás s ním. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte, abych narušil poněkud zjitřenou náladu této zlínské, jak se tak dívám, pomalu se fašizující kavárny. A přečetl vám, po boku tady pana prezidenta, který, jak vidíte, je v mimořádné kondici, zásadní prohlášení. Bod první. Tato země je naše. Bod druhý. Je třeba hrát s kartami, které rozdají voliči. Bod třetí. Ujasněme si konečně, prosím vás, stupňování slova nepřítel. První stupeň nepřítel. Druhý stupeň úhlavní nepřítel. Třetí stupeň Drahoš.
Bod čtvrtý. Kdyby pan prezident vyhrál a on vyhraje, tak bude spojovat tuto zem, bude velkorysý, nebude nikoho urážet, a to ani, a teď prosím o pozornost, ani novináře. A to je konec pohádky, děti, dobrou. A pardon, to jsem si dělal malé poznámky na okraj, tím nebudu zdržovat. Bod pátý. Vemte své milenky a milence a běžte k volbám. To je konec zásadního prohlášení. A kdyby to čistě náhodou nevyšlo, dovoluji si využít této nadmíru krásné příležitosti a poslat své curriculum vitae panu Fikuso, panu Drahošovi, pro kterého by mi bylo samozřejmě převelikou ctí pracovat. Mám bohaté zkušenosti z... Halo? Novin? Pardon. Jsem poctivý. Umím výborně hledat různé články. V kolektivu oblíbený. Specialista na Ferdinanda Peroutku. Zcela bez postranních ambicí a hlavně vždy hraje fér. Nemusíte mi, pane Drahoši, samozřejmě odpovídat hned. Uvidíme se po volbách. Přátelé, já vám děkuji za pozornost. Bůh s vámi, kamarádi, přátelé. Bůh s vámi. Tímto tedy ukončujeme přenos ze Zlínského divadla a velmi blahopřejeme k vašemu budoucímu úspěchu, pane Drahoši. Děkujeme, děkujeme. Děkuji. Mohu ještě slovo do Zlína? Slyšíme vás. Já bych zakončil v rámci předchozích scének svým oblíbeným výrokem. Doufám, že důvěru ve mně vloženou nesklamete. Vlasta Burian. Děkujeme a zdravíme do Zlína. Děkujeme, na shledanou do Prahy. Tak viděli jsme, jaká ve Zlíně krásná atmosféra.